Tak, já vás tady vítám na streamu. Tohle to je celkem zajímavá hra pro ty lidi, kteří mají dost trpělivosti. Mají chuť si takhle zabudnout. Nebo nemají čas v reálu nikam vyrazit. A to je takový odreagování. Mě by osobně tohle asi hodně bavilo, když na to měl čas dělat to v reálu. Tak se podíváme, co najdeme z toho dneska. Jednak tuhle hru jsem začal hrát včera. Dal jsem tomu asi 2 hodiny, takže jsem na začátku. No a zkusíme to, no jak to bude. Tak, kde si ji dáme? Jsme to tady do kopečka, tady už jsem to jednou prošel, ale s takovým jednodušším detektorem. Takže teď mám detektor, co hledá malé, střední a velké věci. Třetí detektor ve hře. Plus tady mám úkol. Najít nějaký mečík u nějakého mostu, tak uvidíme, jestli to najdeme dobře. Mostů je tu několik, tak uvidíme, jestli najdeme ten správný provazový. No, tak to tu kam vzít rovný. Nevidíme. Tady. Už nám dlouho nic nepípalo, jak mám teda většinou už tady malé věci vyzbírané. Čekám spíš, že se objeví něco většího. A už nám začalo pomalu. Tam bude hezký poklad. Doufám, že nezase zátka odpívá. Ukáž. O, palca. Nice. No tak pojď ke mně. Pojď ke mně. No, vypadáš pěkně. Tak je bych to řídil. 205 dolarů, paráda. A to ještě jenom v tolerantní kondici. Tak to jestli narazíme na nějaký pitný. Tak si podíváme, kolik jsme na tím vydělali. Cesta nás stála 70 dolarů. A už jsme tady jako narazili na 3 kousky. Na bajonet. Na nějakou ten... No. Zatím jsou ty palcáty dobrý, tak rozhodně jsme zaplacený dnesky už. Tak ještě uvidíme, jestli něco někde.
jde. Děláme, kde jsme šmejdili. Jo, zatím jsme to šli takhle. No, ještě nějaké projdu na rychlo. Si ho něco zakopneme. Ajajaj, tady ten most nejde přejít, teda podejít. A my, aby jsme se nikdy nezasekli, protože tak nás hodí na začátek. To bych jako se nedá týkala až na začátek. Tak. Nahoru dolů. Uvidíme. Jinak já nemám teď zaplay druhý komp, takže nevidím vůbec chat, kdyby náhodou někdo psal. Tak si to nemůžu přečíst. Tady si jedu jenom hře. Se vám omlouvám. Ale jelikož stejně většinou chodila jenom anglický publikum, tak jsem nebyl moc aktivní. A tak něco nám, něco se nám blíží. Pojď. Palce, je to nějaká pecička. Teď se pěkný, jo. A to bude. Jo, Morningstar, ale to je pěkná věc. To je pěkná věc. A tak tohle to, no. Kvalita nic moc, no ale zase jako... Tvor na ničení to bylo dobré. Čověče. To muselo drtit Hellmayer tohle. To vypadá ničivě. A se 205 doláčů, děkujeme. Tak, takže kolik už máme? 735? No to je pěkný výlet. To je pěkný výlet. Jako když budete takhle chodit po mapě a až tuhle mapu, tak až splním ten úkol, tak se podívám na tu úplně první mapu, kde je cestování zadarmo. Projdu to tam s tímhle novým detektorem a jsem zvědavý, co tam najdeme, no. Protože tohle už pak hledá jako v hloubce a tam jsou taky ty větší věci. Větší rovná se cení, teda aspoň myslím. Tak tady ty trosky, do těch se vám moc nezamotat. Já se nic nedostanu, tam už je konec oblasti. Takže to tam zase projdeme. Že nejdou jako přejít nějak ty řeky mimo mosty. A tak zase by to bylo moc takový. Ale ta plocha je tady docela dobrá, velká. Takže nebudeme si stěžovat, no. Ta postava běhá docela svižně. Můžu i sprintovat, ale to se mi stává, že mi přeskočí ten detektor, že to tam jenom jednou pípne a já si to ani nevšimnu, no, když sprintuju, takže lepší je si to takto jako, že projít tou chůzí. Protože i když na tu
Přijdeme příště třeba. Takže má tendenci chodit furt nějak tak stejně, takže jsme ten poklad taky nemuseli najít. Jinak tu mapu, když pak opustíme, tak nám to tam ukazuje procentně hezky, kolik jsme toho našli a nenašli. Všechno to teda závisí na těch hledacích přístrojích, co máte, protože tam vám to ukazuje, kolik procent, jaká je tam roztažení těch pokladů. Já vám nic nepýpalo teda. Neži by to lakomé, ale něco to jako ještě pobralo. No. To má hodně, chce ještě víc, že? A počkej, ještě tady dáme takové jako... No. Člověče. Mě říkají, že při nějaký bitvě tady něco nestačí, jo. No. Tak asi byly nějaký opatrný tady. Utíkej. To je normální most. To ten můj most není. Tak jedeme dál, přejdeme na druhou stranu. Uvidíme. Nečítám, sakra. Žádný poklad na blízku, no. Sakra práce. Ale my bysme chtěli něco najít. Ještě. No tak uvidíme. Ale tam je jako pěkná. Jo, hele, to je ten most, kde by mohl být ten meč. Jakože takový provadný. Takový. Musel jsem jinak stlumit zvuky prostředí, protože tady ty zvuky lesa, to je, tam se ozývají různý. Hele. No jo, už něco. No jo, tak pojď tak tímko, jde se. A tak, a uvidíme, jestli to bude on, jo, jestli to bude ten meč. Tak, pořádně tam zarej, neboj se toho, ale to je pěkně hluboko, no jo, je to on, to je to paráda, quest byl splněný. No, tak si ho identifikuje. No jo, ten vypadá. A to bude jako asi ta legendárka, když je to do questu, no jasně. Jak je to do questu, tak je to legendárka. No, tak půjde na výstavu do kanceláře. Úkol splněný. No, výborně. Takže nám hezky poroste prestiž.
na splnění úkolů. Co tady ještě jako tak lehce porozhlídnem. Takže jak říkám, byl jsem tady s tím horším detektorem. Takže ještě plno pokladů, co jsou v hloubce, jsou neobjevený. Škoda, že to jako neukazuje rovnou nějak procentuálně, kolik se toho našlo a kolik toho ještě je, že jo. Že to vidím až vždycky jenom než na to něco lezu, no. No a tak si bych toho chtěl moc. Škoda, že týhle hře se víc nevěnujou, no, jenom nějaký fixy byly v lednu naposledy, ale updaty už tam jako nějaký nejsou, no. Jako viděl bych tam hodně možností, jak to rozšířit, nějaký nový bojiště a tam přidat různý itemy, ale jako s touhle hrou vyšli, já nevím, za 20 euro, pak šla rychle dolů na 15, se nějak prodává za 10, no, ale dá se sehnat i levněji. Už nějakou dobu ležela v knihovně, kde jsem říkal, nebude co, že si ji oprášen zahraju. Když byste se rozhlídli po různých těch herních portálech slevových, tak tam se dá koupit levně, no. Steam teda jí má furt za draho, ale tak už jo. Není to špatný. Ale tak jdu vůbec nikam, kde to má smysl. Jo, jdu, tady jsem nebyl teď tohle kolo, tak to jo. A jo, si se nemotám v kruhu, to ono se mi občas taky stává. No, že to tady takhle proběhneme, a kam říká. Ty vole, nohy zlámaný, tady čekat normálně. No, tak jedeme. Tak. No. Podíváme se, co tady bude, nebude. Tady ta druhá strana mi spokojně šlo projít. O, tak pojď. Pojď, ukaž se, frajere. No. Tak blezlo, mám rád. No, tak jdeme kopat.
Tak pojď ke Quillersu. No. Jako vidlička? No dobře, no. Tak, identifikace. Pork. Já jsem to poznal, no, ale hra to chce ještě identifikovat. Dobře, ale... Jo, dobrý, tak zase si to bude pamatovat. A příště už, to je jako jedna z výhod, když něco najdete novýho. A pak to identifikujete, tak když to najdete po druhý, po třetí, tak pak to stačí jenom takhle postříkat dá identifikaci a ono se vám to jako identifikuje pak samo bez toho, abyste to zkoumali, jo. Což teda malý plus, protože dělat to s každou věcí stokrát dokola by to asi jako se jenom ta hra započítává aspoň nějaký teda jako ty zkušenosti, že když už jsem to jednou měl. No jo, to už jdu jako obvykle dokola, ale tady jsem ještě nalez. Musím to někde takhle jako že lesem. Ano. Kozák, bedla, podupák. No, škoda, obytle je nic. No. Ale ještě to takhle projdem. Zkoušet teda na tu druhou stranu. Přijdeme to zase. Třeba o něco zakopnem, ještě se spom. Ale si ji jako ne. Jdeme moc. Ale tentokrát ještě jako půjdeme doleva. Tam jsme myslím byli. Ještě taky otázka, která se nechal nevím. Pani, dobře. A stromy nemáte. Tak ne, no, teda, to jsou pryč. No tak já taky vás všude vím. Ne, a my nasázeli, že neprojdu. Budeme naštívit. No tady teď na té mapě jsme teď na Slovensku. My. Tak. Tady je Bača. Skála taky nejdělí. Ale. Tak ukáž. Kde je ta zátka od píva? Pojď a nejmí socha na to,
Ale další kladivo, tyjo. My budeme rich people. A ukáž. Nejska. Pěkná středověká rezatá. No, to bude tak za 200. Ukáž. Tam ta byla lepší, ta aspoň na nějakou příbrnou techniku. A to ještě nějaký zrezí. No ale. No tak. No měla je. 130 špatná kondice, ajajaj. A tak. Hele. Tak tím se nám náš majetek vzrostl za tenhle výlet na 873. Děkujem. A že se to nějak pěkně zaokroulili, než jako tak odejdem, ještě jeden kousek nějaký. Co? Jo, jako jo, mohli bychom, no. Máme nějaká historická ta. Že bychom jako ještě tam blízko něco mohli objevit. Tak až. A to tady probíhá. A co to tam za zvuky, vole, jako medvěda. Vraždy. Divočáci, no. Vždycky, jo, ještě to tady jako reálně neběhá, je to jenom zvuk. Jo, byl asi posraný jako hledáč. No, to pip, ne, pip, to bude. Jo. No. To se nebude už. Ještě zkusíme za mostem. Zkusíme to za mostem. Ještě bych jednu věc chtěl, teda no. Šmejdí maličko. No. Co to bylo? Mačka. No. Co tam takhle, že by někdo něco zakopal nebo zahodil? Nic, jo. Ale tak to nevím, se nakam říkalo.
Klíšťopec, co jsme neprozkoumali. No, že? Počuva, to je ten druhý terén. Kde se mohl zaseknout. Jo, ale já to ještě vám k tomu mostu z druhé strany. Tam jsem tohle nešel. No, to se tam nic nebude, ale už je co bude. Třeba ještě jeden kousek najde, no. Snad. Když se šlo domů, je. Co, ale to je tu něco. Nebude, jo. Ani tady takhle. Co je většinou? Co? Nějaký pipip? Ne, jo. Jako se nevím. Tady ne. Tady takhle nenechal mi tady nějaký něco. Jo. Vesnice. Čistě ne, no. To asi každý ukrad, no. Tak, to jsme... To už jsme na začátku, no. Ale to už je tady byli kulony. To je všechno začátek. No a to ještě zkusím ještě kousek vrátit. Tady to přejít za mnou. No, jestli už tam, tak už půjdeme tam jenom.
No, takže by to. My jsme s ním nebyli. Čili tady by ještě něco mohlo být. Tady ještě provazujeme. To je to pod kopcem, ne? Myslím, že něco ztratil. Ne? No, no. Při cestě. Mám tam. Pojďte hodně na mě. Ještě něco. No. Tak běhám sice hezky, ale jako zbytečně asi, no. No. Tak pobudu kondičku. A tak ještě tudy nešel. Ale náhoda je blbec. Jako tady zrovna něco, no. Nebo kinem. No tak to byl nějaký pupip. Pupip, ten to nebude. To je prostoru dost, jako kdybych chtěl jít něco. Jo, tady už je slepá, no. To je pěkně starý. Nevíte, je tady nic nevíjí, jo. A já bych něco schovával, nebo ztratil, tady. Nic, ne? Takže jdeme do kanceláře. Jdeme do kanceláře. Tu tam měla mapa, tam máme 55. Teď máme to slovenské údení. 43%. No, to je furt tady nabíjí. Jo, ale to jsem nevěděl. To jsem objevil až tady do Polska. Tam byl nějaký údení. Tak. Kolekce. Prodám, dám si tady poklady. Tak, prodám. Kolekce, kolekce. Třetí. Třetí. No. Takže už máme pěkný 2300. No, už. Jako už budeme mít prestiž 5. Tak jako se těším na tenhle. Jo, víte, máme kyplý tohle, sbíráme teda jenom povrchově. No, a pak až tedy jako budeme mít tady na té střední. Tady na ty hluboký to bude. To bude paráda. Jako peníze by na to bylo, ale není ta prestiž, no. Ta prestiž tady. No to je docela narůstá s každým rankem, takže tu úkolu budeme muset dělat dost, no. No, to je ta Trenčín kasle, no, to je v Polsku. Jen potom si do Polska.
mám ty funkce. Nedělám najít nejkratší cesty, to se mi nechce tam běhat. Takže já se ještě podívám na to Bavarian Lake. Tam máme cestování zadarmo, takže jestli tam teda ještě něco jako odhalíme s tím lepším detektorem. No. Uvidíme, jestli teda najdeme ještě nějaký poklady tady. Já tu něco zapípám. Dáme tomu tak 20 minut. Hele. Hele, hele. Co tam bude? A pojď se Bertu. Čepel staré kusy. Hezky to tam vždycky napíše. A ještě to jako musíme identifikovat, no. Ale... Člověče, to bych snad děkoval i já. Ale tak 10 váčů. Ale cestovali jsme se sem zadarmo, tak jako žádný asi velký poklady tu nebudou, no. Já tak pro tu prdel. Ale... Já myslím, že to je všechno. Já to napravil mezi dva strany, ale to nechce hýbat. A pejtle. Lidi. No. Dobrý. Merigovat. A zase nějaká pivo, to je... Co? Už tady bylo, ne? To už by se i mohlo samoidentifikovat. No. A jo, tohle je v tom lepším stavu.
kilo, to daje aspoň tak 30, ne? Kaž. To už vypadá i pěkněji, člověče. No, myslím, že bych něco i posekal. 25, no, dobře, no. A tak, ale nebudeme hrát. To je ta první mapa, jste, teda nepočítám tu tutoriálovou. Ale to ven, to je taková ta normální mapa, začátečnická úplně. No pojď, jo. Tady bude hotová žen, koukám. Je tam nic, ale je to takhle. Co dopředu. Blacksmith, no. No. Co? Ha. Se tady kovář vzal? Jo, náhodně, koště. To s tím samým bordeli, no, tak jako dobrý. Jsme se rozmluvali v tom Slovensku. Teď nám není nic dobrý. No, tak třeba něco najdeme, že jo? Je tu za tebou, mám zpracovat. Ty ale tak tady nevím, tady kam zvídat drvo. A tak půjdeme asi k té cestě. Jsme jako jakž takž. Ale. Jo, pojď. Šau, no. Čepel od ruční pily. Člověče, si divím, že vydrželo. Pinký plátek. O, 12 dolarů. Špatné koníče, se nedivím. Já bych za to nedal nic. Ne.
Jelíko je místo, jezírka. Co, ne? To jako nestratil tady turista, šel ještě stojí nebo něco. Ty zlaťáky, kdyby se mu vysypaly. Ne, jo. No. Tak uvidíme, no. Máme se baráčky, kde jako se teoreticky mohli potratit obyvatelé. Křivej terén, jako mohli srovnat s tom kolem baráku. Co? Nic? Who is there? Kdo? Hello, come and see. Kdo? Baráky turistický. Ale, no pojď do mě. Tak, tam je to nebo nějaká plechovka. Aha, takže. Změníme směr. A pojď. Ale hrnec duká tam a pod. Tak nevím, co sebral, ale nic moc. Jednoduchý kovový hák. A rezaty ještě k tomu, ty vole. To máme tak 10 ovců. To teda. To je bída. 5, no, špatná kondice. Moderní hák. Wow, tak ty jo, takový moderní šrot. Tak to chápu, že kdo asi takhle dá něco reál, tak najde taky hodně toho bordelu, než nic cenýho, no. Já, tak jsem se jako, že ve hře to udělají. Že budeš fakt jako jenom ty poplaví. No. No. Tak co tady? Strom přes cestu. My jsme se tam rádi podívali, no, ale koukám, že ne. To se nepůjde teď jen tak. No, tak tady prej, tady mi ho spáchal sebe rezu. Ne. Můžeme se podívat ti. Po cestě. Da. No. Jdeme po zelení. Ale starý bráček. Co, bude tu něco pěkného. Tady jsme jenom našli ten unikátní předmět do plesů. A jako ještě by tady něco mohlo být, no. Ale tady až někdo bude dělat quest, tak tady by byla taková ta helma do questu.
Tak. Koukáme tu něco jiného, no. Tady. To se projdeme zpátky. To už jsme nešli, že? To je ta druhá cesta, jo? Je to druhá. Kolik jsme vydělali? 2,60 to je za rány lidskými. Zvuky prostředí těle jsou teda jako... Vlta. Takže tady to zkusíme provést něco trochu. No, ale jinak... Jinak jsem za chvilku... Že... Za chvilku bude čas na návrat do kanceláře. Ale spíš teda se jako... Se podíváme do toho Polska. Takže přejdem na rychlovku. Tak. Tady nic. No, takže takhle bych to viděl, jakože jsme teda jako něco našli ještě dodatečně, ale tady asi budeme muset ještě přijít až s těma lepšíma hledacíma přístrojema, protože to, co bylo na povrchu, jsme teda našli, no. To, co bude ve střední hloubce, to teda budeme muset až s těma lepšíma, a to, co úplně jako mají to udělaný šikovně, je to na tom mapu se vrátíte celkem často. Abyste si tam dohledali a uzavřeli, našli. Já teda z té mapy mám dva unikátní předměty, na každé mapě jsou asi tři. No, takže cílem je asi mít 100% prohledanost a najít mi všechny ty unikátní předměty na ty jednotlivý mapy, no. Tak, dáme návrat do kanceláře. Prodáme tam ten bordelík. Co jsme našli teďko? Tak. Kolekce. Tady si dáme. No, tady ty legendárky máme prakticky mušketu, helmu, meč. No, tady z té první mapy, co jsme byli teď, jsou tyhle dvě. To vypadá takhle zajímavě. Tady máme vystavený. No. Takže to prodat nejde, tam cena není stanovená, takže dáme poklady. Prodáme si tady blady, prodáme si tady K,
Klíč na nářadí. No. Jo, hůk, penízky nám leze, no a ty prestiž musíme u kola malout. No, ještě vidíte, jo, tady na stole ta helmička, co jsme našli, ta legendární. Takhle je ten meč, co jsme našli. Tady je ta mušketa. Tady jsou pak další věci, co jako asi najde. O, je to zajímavě udělaný, jo. Kancelář pěkná, ne, že ne. Ale. Jako bude toho tady dost, no. Bude toho tady dost, jo, to pak bych si vzal. Jo, jo, no, máme. Jo, máme. A jak dobrý, jo. Meteority, jo. Ty jo. To byla bronzová předměty. To vypadá pěkný pokoj. Egypt, no. Teda. Jo, jo, tak já myslím, že to by stačilo pro dnešek. Děkuju všem, co jste se dokoukali sem. No a doufám, že teda se uvidíme buď u nějakého pokračování, nebo příště u jiné hry. Tak děkuju vám, že jste koukali, jste se zastavili. Zase někdy, ahoj.